abych ti pravdu řekl, tak to nebude nic tak asi možná veselého. Když jsme to tady začali čistit a viděli jsme, jak je pozemek podmáčený. Ale tím, jak se to pomalý rekonstruovalo, tak tam vznikala ta láska. Ale stále to za to myslím. Je to 5 let života odříkání a to obdivuju svou ženu, protože to vydržela. Nová sezóna Na chalupe. V neděli o 16:50 na Jojke.